V tomto videu si ukážeme, jak nakreslit graf nějaké funkce. Funkce je zadána předpisem y rovná se fx, což je nějaký zápis. x je proměná a y je hodnota funkce v bodě x. A další důležité pojmy jsou definiční obor funkce, který nám říká, pro jaká x ta funkce existuje, a obor hodnot, který nám říká, jakých hodnot ta funkce nabývá. Ukážeme si to na příkladu jednoduché funkce y rovná se x minus 3, kde definiční obor i obor hodnot jsou všechna reálná čísla. R množina reálných čísel. První, co uděláme, je, Sestavíme si tabulku hodnot. Bude mít dva řádky: řádek x a řádek y. A do řádku x si napíšeme hodnoty, které nás budou zajímat. V tomto případě jsou to hodnoty 0, 1, 2, 3, 4, 5. A dopočítáme k ním hodnoty y. Jakým způsobem? A výjdeme tady z té funkce, jejíž graf máme nakreslit. Je to funkce y rovná se x minus 3. A postupně za to x dosadíme tyto hodnoty 0, 1 až 5. A ten výsledek, tu hodnotu y, zapíšeme do druhého řádku tabulky. Takže pokud bude x rovno 0, dosadíme do této rovnice za x0 y rovná se 0 minus 3, což je minus 3. A sem zapíšeme ten výsledek minus 3. Pro jedničku, čili pro x rovná se 1, do rovnice dosadíme jedničku, y rovná se 1 minus 3, což je minus 2, zapíšeme sem. Vyplníme postupně a máme tabulku hodnot. Je to vlastně tabulka bodů o souřadnicích x a y. Čili náš první bod má x souřadnici 0 a y minus 3. Tak to pokračuje dál, až poslední bod má x souřadnici 5 a y 2. Vyneseme tedy všechny body do grafu. Tady jsou. Toto je ten první bod o souřadnici 0 minus 3. A toto je ten poslední bod o souřadnici 5.2. No, a z grafu je zřejmé, že tvoří nějakou přímku, takže proložíme čáru těmito body. A toto ještě není úplně správně. My jsme jenom spojili všechny body, takto zobrazili jsme úsečku. Ale víme ze zadání, že definiční obor funkce je množina všech reálných čísel. Čili grafem není jenom tato krátká úsečka, ale je to vlastně přímka. Tady v tom grafu je nakreslená jenom omezeně, ale grafem této funkce y rovná se x 3 je přímka, která mimo jiné prochází těmito body, které jsme zobrazili. To je pro tuto chvíli vše a u dalšího videa si vysvětlíme grafy lineárních funkcí.